Fenomény kolem nás. Letos v únoru bylo vyhlášeno 38 nových národních kulturních památek. A mezi nimi i tento dům v Praze 6 v Bubenči. Ekotechnické muzeum. Co si pod tímto pojmem lze představit a co tento dům z roku 1906 v sobě ukrývá? To vám ukážeme v našem dnešním vydání pořadu Fenomény kolem nás. Stará čistírna odpadních vod, tak zní přesný název instituce, která hrála v životě hlavního města důležitou roli. Do zdejších zařízení proudila od roku 1906 až do roku 1967 špinavá voda z pražských domácností i kanálů, aby odtud do Vltavy vytékala opět čistá. Tak stará kanalizační čistírna je součástí pražské stokové sítě, která byla budována v Praze na přelomu 19. a 20. století. Samotná čistírna se začala stavět v roce 1901 a držme si klobouky, již v roce 1906 byla uvedena do provozu. Autorem celého projektu kanalizační sítě i samotné čistírny byl anglický inženýr William Lindley. Ten se ovšem nechal výrazně inspirovat 2 českými projekty, ke kterým jen doplnil svá řešení. Teď se nacházíme v takzvané kryptě vodního kola, v prostoru, kde původně bylo umístěno mohutné vodní kolo o průměru bezmála 6 metrů, které sloužilo k pohonu ventilace, k větrání čistírny, aby tady byly snesitelné podmínky. Celá ta stoková síť je vystavěna z těchto tvrdých kanalizačních cihel a fenoménem pražské kanalizace je mistrné zednické provedení. To se už dneska nevidí. Cihlové obložení je skutečně originálním prvkem celého komplexu. Je obdivováno nejen pro svou trvanlivost, přesnost provedení, ale i pro nesporné estetické kvality. Vedení stok a jejich okraje jsou vytvarovány tak, aby odpovídaly proudnicím tekoucí vody, aby nedocházelo k turbulencím a omílání povrchu. Těm cihlám říkáme zvonivky podle charakteristického zvuku, který vydají při poklepu zednickým kladívkem. Jsou to cihly 2krát pálené a vyznačují se neuvěřitelnou tvrdostí, pevností, houževnatostí, odolností. 100 let protékající vody na nich nezanechají vážnějších omletin, přestože pod dně stoky se sune vrstva písku, tedy brusiva ze zimního posypu komunikací. Tehdejší kanalizační síť měla 60 kilometrů délky. Dnes už je podstatně rozsáhlejší, má přes 5000 kilometrů. Dnešní hlavní čistírna také stojí jen kousek od staré na Císařské louce na Vltavě. Zde jsme ve vůbec největším podzemním prostoru tehdejší pražské kanalizace v takzvaném domu lapače písku. Jak vidíte, je to gigantická prostora, zaklenutá mohutnou valenou klenbou, rovněž se zdobnými prvky. No a tady začalo čištění té odpadní vody. Prvním stupněm byly česle, mechanické česle, je to takový cedník z rovnoběžných ocelových prutů, kterým voda protékala a jako sítem a na nich se zachytávaly větší předměty, které zkrátka neprošly, jako klacky listí, hadry, chuchvalce, bramborových slupek, uhynulá zvířata a podobně. Druhým stupněm čištění ve staré kanalizační čistírně byl takzvaný lapák písku. Jedná se o gigantickou nádrž, která byla původně 34 metrů dlouhá a která má uprostřed hloubku 6 metrů, ve které docházelo k usazování těch těžších drobných předmětů, které prošly česlemi, jako písku, bahna, štěrku. Tyto komodity potom ode dna byly čerpány tímto kalovým čerpadlem na povrch, kde byl písek propírán čistou vltavskou vodou a takto vyčištěn pak prodáván stavebním firmám jako stavební materiál. První i druhý čistící okruh najdeme přímo pod centrální budovou čistírny.
Třetí okruh je tvořen 10 obrovskými bazény, které také leží v podzemí, ale v zadní části čistírny. Tady stojíme na takzvané přívodní galerii usazovacích nádrží. Touto dlouhou chodbou se rozváděla voda, která přitékala z lapáku písku, již zbavená písku, nečistot i hrubých předmětů, ale stále obsahující fekálie, a odsud z této přívodní galerie byla přiváděna do posledního technologického stupně této staré mechanické čistírny, a sice do baterie 10 gigantických usazovacích nádrží, které vidíte zde vpravo. Nádrže jsou 90 metrů dlouhé a usazoval se v nich jemný kal. Zvláštností je, že nemají rovné dno. Na jejich konci je hloubka něco kolem 3 metrů. Sem k nám se dno svažuje, takže kaly, které si na dno sedly, po něm potom sjížděly z kopečka pod tou hladinou vody až do nejhlubšího místa, které je tady u nás v těch nádržích. Tady je 6 metrů hloubky a tam se ty kaly ve takové zvýrazněné prohloubni, které říkáme kaliště, hromadily a odsud potom byly pístovými pumpami situovanými v strojovně kalových čerpadel pumpovány na povrch, kde byly pak rozlévány do kališť, aby se zbavily vody, a takto zahuštěné pak byly prodávány zemědělcům jako hnojivo.